Páter Matěj Koska z Rinárce si zakládá na tom, že je vtipný a zábavný společník. Ale teď, když byl poslán do dola nad Lužnicí, si začíná uvědomovat, že pro roli kněze to zde nestačí. Lidé si přejí, aby kněz měl i jistou vážnost. Matěj už není nejmladší a přeje si, aby ho lidé uznávali. Zároveň se ale prohání posuh dole a okolí na malém vozíčku taženém dvěma kozly. Každý rozhovor začíná vtipnou hádankou a pojídáči popíjí zapůjčené peníze. Vypadá to, že není schopen být ani na okamžik vážný a lidé okolo něj už mají jeho bezstarostnosti plné zuby. Když zařídíme, aby Matěj zvaný Koska šel, jak se říká do sebe, všem se uleví. Mezi námi nejvíc se uleví svatému Petrovi, protože ten strašně nerad od nebeské brány odhání hříšníky v kněžské sutaně.